Neoklasické pojetí užitku. Co to v podstatě znamená? Jde v podstatě o to, že my si musíme zabývat tím, jak se vlastně neoklasická ekonomie dívala na užitek. Jde v podstatě o to, jakoby, že ten užitek z té neoklasické, nebo z toho pohledu té neoklasické ekonomie byl vlastně jakoby něčím typický. Oni totiž jakoby nebo ta neoklasická ekonomie viděla ten užitek jakoby v takovém dvojím významu. Za prvé to byl v podstatě nějaký pociťovaný prožitek. Ano, pociťovaný prožitek. No a za druhé, v podstatě, oni jakoby ten užitek později, nějaké té pozdější době vlastně začali potom vnímat jako určitý projev preferencí. No, projev preferencí. To v podstatě jakoby znamená, že oni jakoby nejdřív v podstatě ten užitek vlastně hodnotili nebo vnímali něco jako pociťovaný prožitek a až potom později přešli k tomu, že vlastně jakoby ten užitek začali vnímat jako projev preferencí. To víceméně jakoby znamená, že pociťovaný prožitek, když tady jsem vlastně já, jo, tohle to jsem já a tady vlastně bude nějaká sušenka, tak já v podstatě, když tu sušenku sním, tak vlastně z toho máme jakoby nějaký užitek a to je právě jakoby ten pociťovaný prožitek, že jo? Já tu sušenku sním a z toho jsem jakoby, jo, získal nějaký ten pociťovaný prožitek, jo? Z toho, jak mi ta sušenka chutná, z toho, jak je sladká a tak dále, jo? To znamená, byl to právě ten pociťovaný prožitek. To znamená, a takhle vlastně oni jakoby nejdříve, ta neoklasická ekonomie chápala právě ten užitek, jo? Jako pociťovaný prožitek, že když něco sníte, jo, tak z toho prostě máte jakoby ten prožitek, jo? Jenže potom vlastně oni přišli k tomu, že ten užitek začali chápat jako projev preferencí. To znamená, tady když jsem já a prostě řeknu, že chci tady tu sušenku, tak už to vlastně chápali jako vlastně jakoby ten užitek. Jo? To znamená, já jsem tu sušenku nemusel jíst. Jo? Já jsem ji nesnět. Já jsem jenom řekl, hele, tu sušenku chci. Jo? A tím pádem, protože jsem vlastně řekl, že ji chci, tak tím jsem vyjádřil svoje preference, že zrovna chci tu sušenku. Takže je logický, že když tu sušenku chci, tak z ní asi budu mít nějaký užitek, že jo? Protože kdyby mi ta sušenka nechutnala, tak ji přece nebudu chtít, že jo? Jo, to znamená, oni vlastně ten užitek jakoby chápali v tomhle pojetí jako projev preferenci. A stačilo prostě jenom projevit tu preferenci, že chci tu sušenku a tím pádem takhle oni jakoby chápali ten užitek, jo? To znamená, že jakoby tu sušenku jsem prostě nemusel sníst, jo? Abych z ní vlastně měl jakoby užitek, jo? Stačilo prostě projevit tu preferenci, že ten užitek prostě chci. Teda, že tu sušenku prostě chci, jo? To znamená, že ten užitek v té neoklasické ekonomii teda můžeme chápat buď jako pociťovaný prožitek, to znamená, že prostě vemu tu sušenku, sním ji a mám z toho ten prožitek, jo, a nebo jako projev preferencí, že vlastně tu sušenku nemusím jíst a jenom řeknu prostě chci, tím jsem projevil tu preferenci, že tu sušenku vlastně jakoby chci, no a tím pádem, jo, už je to jakoby charakteristika toho užitku, jo. Takže tady v podstatě máme ty dvě základní pojetí, jo, toho užitku vlastně, jak se na to dívala ta neoklasická ekonomie. Nejdříve se vlastně na to dívali tímhle způsobem, to znamená jako pociťovaný prožitek, a potom v budoucnu vlastně přešli k tomu, že ten užitek spíš chápali jako projev preferencí. Tak a teď s tím užitkem je vlastně ještě spojená takzvaná finalita užitku. Co to jakoby znamená? Finalita užitku vlastně znamená, že jde o to, že spotřebitel chce maximalizovat užitek, který ale nemá vazbu na nějaký budoucí ekonomický procesy. Jo? To znamená, jinak řečeno, oni to někdy taky označují jako takzvaná neproduktivní spotřeba domácností. Jo? Neproduktivní spotřeba domácností. Takže ještě jednou, ten spotřebitel prostě chce maximalizovat užitek, ale když ho vlastně jako maximalizuje, tak už to nemá vazbu na nějaký budoucí ekonomický procesy. Jo, to zase předpokládala ta neoklasická ekonomie. Teď je otázka, co to vlastně jakoby znamená, že jo. Dejme tomu, jo, že tadyhle jsem já a tadyhle je posilovna. Jo, tady takhle je posilovna. Tak, já teď vlastně do té posilovny půjdu a zacvičím si. Jo, ta posilovna v podstatě nabízí nějakou službu, že jo, ta posilovna nabízí tu službu jako pojď si zacvičit, jo, to znamená, jo, není to statek, že jo, ale je to služba, jo, ale to je úplně jedno, že jo, protože užitek můžete mít jak ze spotřeby
jakoby statku nebo z užití nějaký služby, jo, to je úplně fuk, jo. Ale já prostě půjdu do té posilovny a tam si zacvičím. To znamená, že jsem jakoby užil, v uvozovkách spotřeboval tu službu, jo, té posilovny. No a to znamená, že z toho realizuju pochopitelně nějaký užitek, že jo, protože když si člověk dojde zacvičit, že jo, tak se spotí a cítí se pak dobře, jo, takový to vědomí, jo, udělal jsem něco pro své zdraví a tak dále, jo. Jenže ta neoklasická teorie tvrdí, že právě tím, jak ten člověk tu službu, popřípadě nějaký jiný statek, to už je jedno, spotřebuje nebo užije, tak to vlastně znamená, že tím jakoby ten užitek končí. Jo, to znamená, že tady vlastně člověk chce, jo, tadyhle jsem já, takže já jdu do té posilovny, takže já chci maximalizovat ten užitek z té posilovny, já ho maximalizuju tím, že si tam zacvičím, ale ono se předpokládá, že to nemá vazbu na nějaký budoucí ekonomický procesy, že jo. A jenže ta posilovna vlastně jakoby tu vazbu na budoucí ekonomický procesy má, že jo. Protože když si představíme, že tadyhle, jo, takhle to jde až do nějaký budoucnosti, jo, takže tady máme ještě nějakou budoucnost, jo, má nějaký další čas, nějaký další roky a tak dále, tak to vlastně znamená, že jakoby já, když jsem šel do té posilovny, že jo, tak mi to jakoby ještě ty budoucí ekonomické procesy nějak jakoby ovlivní, že jo, protože já jsem šel do posilovny, z toho jsem maximalizoval ten užitek, OK. A právě neoklasická ekonomie tvrdí, že tady to prostě končí, jo, a že vlastně to, že jsem šel do té posilovny, nemá vliv jakoby na tu budoucnost, jenže ono na tu budoucnost to jakoby má vliv, že jo, já když jsem šel do posilovny, jak jsem si zacvičil, tím pádem jsem zdravější, takže se třeba dožiju, jo, vyššího věku, jo, budu prostě zdravější, nebudu mít tolik problémů zdravotních a tak dále, to znamená, ono to prostě nějakým způsobem tu budoucnost dokáže ovlivnit, že jo, jo, a to právě jakoby znamená, že ta neoklasická teorie prostě tvrdila, že člověk, když něco spotřebovává nebo užívá, tak prostě z toho maximalizuje užitek, nebo respektive spotřebitel se tak chová tak, aby z toho maximalizoval užitek, ale tím to končí, jo, a že vlastně maximalizuje užitek a tím je to konec, jo, ale potom později vlastně po té neoklasické ekonomii přišli další lidi, kteří tvrdili, ne, ale tak to není. Vy když něco spotřebujete, tak to může mít vliv prostě na ty budoucí procesy, jo, na ty budoucí ekonomické procesy. Jo? Takže to neznamená, že vlastně člověk maximalizuje užitek a že to nemá vazbu na budoucí ekonomické procesy. Jo? Protože ta neoklasická ekonomie tvrdila, že to skutečně na ty budoucí ekonomické procesy vazbu nemá. Jo? Ale tady vlastně jakoby vidíme, že většina, když něco prostě spotřebováváte, tak většina toho prostě na ty budoucí procesy to jakoby, nebo směrem do toho budoucna to nějaký jakoby vliv má, jo, takže ta neoklasická teorie v tomhle tom se na to dívala hodně zjednodušeně, jo, že člověk prostě něco spotřebuje, maximalizuje užitek a tím to končí. Jo, a neoklasická teorie prostě říkala, ne, na budoucnost to žádným způsobem prostě vliv nemá. Jo, proto se tomu říká neproduktivní spotřeba domácnosti, že vlastně jakoby v budoucnu to prostě nic neprodukuje. Ale já když jdu do té posilovny, tak jako se dá počítat s tím, že prostě v budoucnu mi to jakoby ještě něco přinese, že jo, protože tam jde jakoby o to zdraví, jo. Jo, a stejně tak v podstatě si jakoby tohleto můžete představit v podstatě jakoby na dalších věcech, jo. Třeba typickým příkladem, u kterého se jakoby říká, že prostě když něco užíváte, jo, tak a má to vliv v podstatě na nějakou tu budoucnost, tak je třeba problematika takzvaného sociálního kapitálu. Jo, sociální kapitál, to je zase jakoby věc, jo, která vlastně má jakoby produktivní spotřebu. Jo, to znamená, že já v podstatě, jo, sociální kapitál si můžete jednoduše představit prostě jako kontakty. Jo. Kontakty, jo. To má zase, tadyhle jsem já, jo. A dejme tomu, že jsem získal kontakt na nějakého svého známého, kterého jsem dlouho neviděl, jo, tak prostě ten kontakt vemu, zavolám mu, že jo, a zajdem spolu. Jo, zajdem společně na pivo, do nějaký hospody, jo, ale vlastně jakoby, kdybychom předpokládali finalitu užitku, tak bychom říkali, že ta neoklasická teorie prostě tvrdila, že tady to končí. Já z té schůzky pochopitelně mám nějaký užitek, že jo, kdybych s ní užitek neměl, tak s tím člověkem na to pivo nejdu, jo, takže já z toho mám nějaký užitek, ten užitek jsem maximalizoval, respektive choval jsem se tak, abych ten užitek maximalizoval, to se prostě předpokládá, jo, že z té schůzky maximalizuju užitek, no ale tím pádem ta neoklasická teorie vlastně říká, no ale tam platí finalita užitku, to znamená, tady je to finální, už to vlastně nepokračuje. Ale pochopitelně na ten kontakt vlastně směrem jakoby do budoucna
zase můžu jakoby nějak využít, že jo, já můžu zavolat příště, že jo, mám prostě už nějaký kontakt na toho člověka, tak třeba když budu, já nevím, třeba schánět práci, tak ten kontakt zase využiju, že jo, zavolám mu a řeknu, hele, nemáš prostě, nevíš o nějaký práci, kde bych mohl, jo, pracovat a tak dále, to znamená, můžu ty kontakty dál využívat, jo, i prostě, jo, dál prostě v budoucnu tadyhle, jo, můžu klidně využívat, jo, proč by ne? Jo, takže vidíme, že vlastně většina toho, jako třeba tady ta posilovna, i třeba ty kontakty, to znamená ten sociální kapitál, má vlastně vazbu na nějaký ty budoucí ekonomické procesy, jo, ale prostě ta neoklasická ekonomie tvrdila tou finalitou užitku, že to nemá vazbu na budoucí ekonomický proces, znamená, že to vždycky tadyhle prostě skončí. Jo, že člověk prostě něco udělá, maximalizuje užitek a to je finále, jo, to je prostě finalita užitku. Jo, to znamená, že oni vlastně prostě ta neoklasická teorie tvrdila, že prostě do budoucna to žádný už jakoby, nebo ten užitek prostě se neprojevuje už do budoucna směrem. Jo, ale my jsme si ukázali, že do budoucna se to jakoby projevuje. Jo, třeba ty kontakty nebo ta posilovna, jo, třeba ohledně toho zdraví, tadyhle, že mu můžu ještě dál zavolat, jo. Jenže prostě neoklasická teorie tvrdila, že ne, jo, že se to do budoucna žádným způsobem už neprojevuje. Jo, proto se to jakoby dneska ho docela dost kritizuje, jo, no, docela dost se to kritizuje, to neoklasické pojetí, jo, protože dneska se říká, že prostě je spíš jednoduchý najít takový příklady třeba nějakých statků nebo služeb, který člověk spotřebává a má to vliv do budoucna, než naopak, než najít nějaký statek vlastně, který třeba má finalitu užitku, že prostě ho spotřebujete a konec. Jo? Takže když to shrneme, takže neoklasické pojetí užitku, oni vlastně chápali teda nejdříve ten užitek jako pociťovaný prožitek, že když něco sníte, tak to z toho máte ten prožitek. Potom taky to chápali vlastně jako projev preferencí, jo, to znamená nejdřív to chápali takhle, potom tedy jako projev preferencí, že prostě když něco chci, tak už jsem projevil tu preferenci a z toho máme jakoby už ten užitek, jo. No a potom vlastně do toho ještě patří finalita užitku v tom neoklasickém pojetí, kdy se říká, že prostě člověk se chová tak, že když něco spotřebá, tak maximalizuje užitek, ale to nemá prostě vazbu na budoucí procesy. Jo, to tvrdila ta neoklasická ekonomie. Jo, to jsme si naznačili tady, že prostě člověk jde do posilovny, maximalizuje užitek a tím to končí, to je ta finalita užitku. Jo, že vlastně ta neoklasická ekonomie prostě tvrdila, že to nemá vazbu na ty budoucí ekonomické procesy. Jo, s tím bychom se jako mohli říct, že s tím asi jako moc souhlasit nebudeme. Jo, stejně tady ten sociální kapitál má ty kontakty například. Jo, kontakty je jenom jedna podoba toho sociálního kapitálu, když prostě mám ty kontakty, tak je můžu pochopitelně využívat i do budoucna. Jo? To neznamená, že když ho využiju jednou, takže prostě maximalizuju užitek a tím zase končí. Jo? To zase tvrdila ta neoklasická ekonomie, jo, ale zase bychom mohli říct, že zase by se nám to asi jako moc nezdálo, jo? Že tam ta finalita užitku, protože i ty kontakty mají prostě vliv do toho budoucna, jo? To znamená, můžeme jich v budoucnu využít. Jo? Takže tohleto bylo jakoby to neoklasické pojetí užitku.